Dobrý večer, dámy a pánové. Já mám 18.00, čili si dovolím zahájit třetí zasedání zastupitelstva města Jesenice v roce 2022. Jestli jsem dobře si všiml, tak je nás momentálně přítomno 10 zastupitelů, 11 zastupitelů a 2 jsou přítomni online. To znamená, že bychom měli být v tuto chvíli již usnášení schopní a můžeme přejít tedy nejprve k těm procedurálním záležitostem. Tak nejprve nás čeká schválení programu, ale předtím tedy si dovolím konstatovat, že zasedání bylo řádně svoláno, že bylo vyvěšeno více než 7 dnů na úřední desce a na místech obvyklých. Zároveň nikdo ze zastupitelů ani ověřovatelů nevznesl žádné připomínky ani námitky proti zápisu z předchozího zasedání zastupitelstva, čili není potřeba k tomu zaujímat jakékoliv tuto chvíli usnesení. A veškeré podklady k dnešnímu plánovanému programu jste měli ve svých podkladech déle než 7 dnů. Nicméně my si dovolíme potom navrhnout ještě jeden bod do programu a bude na vás, zda s tímto budete souhlasit či nikoliv. Předtím ale určím ověřovatele zápisu a zapisovatele. Zapisovatelem určuji Luci Přetrdílovou, vedoucí odboru vnitřních věcí našeho úřadu a zároveň ověřovateli z dnešního zastupitelstva. Myslím, že minule byla Zdenka Pašková, tak teď bychom mohli určit třeba Radka Zápotockého, jestli souhlasí, bude po celou dobu dnešního zasedání. A z našich řad Janu Vidímovou. Takže máme určený ověřovatele a pojďme ke schválení programu. Jak jsem avizoval, tak bychom rádi zařadili ještě jeden bod, a to je kupní smlouva na pozemky a nemovitosti týkající se hřbitova v Osnici od arcibiskupství pražského za 1 korunu. Takže protože my do tohoto majetku vlastně investujeme finance a je dobré, aby hřbitov v Osnici byl v majetku města, tak si dovolíme, protože se nám podařilo vyjednat vlastně symbolickou částku 1 koruny za tuto částku, čili si dovolíme toto navrhnout jako zařazení do dnešního programu. Má někdo ještě nějaký jiný návrh? Nemá, čili můj protinávrh v tuto chvíli k tomu původnímu návrhu, jak jsme měli, tak vidíme na plátně a to je tedy o ten bod zařazený týkající se hřbitova v Osnici. Pojďme hlasovat o tomto návrhu usnesení. Kdo je pro? 13. Pardon, 14. Paní Řehulková se připojila také online, pouze není zobrazená. A paní Naděja Karasová též. Tu vidíme. Děkuji. Takže 14 přítomných zastupitelů, všech tedy je pro, že tím jsme schválili program a můžeme přejít i hned k dalšímu bodu programu a tím jsou dotazy mimo projednávaných bodů. Čili pokud z veřejnosti někdo má dotaz k dnešnímu, k něčemu jinému, než je dnes na programu, pan Zima. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat, protože jsem si... Tak asi to povím. 1. září jsem si všimnul, že ubyly v ranní špičce u linky 326 nějaký spoje, a nedohledal jsem k tomu informaci ani na stránkách města, ani Rapidu. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli máme nějaké informace, jak to vzniklo a případně jaký všechny linky jsou vlastně přibyly, ubyly spoje. Tak nemělo dojít od 1.9. k žádné změně, která by se týkala Jesenice, pouze některé spoje, ty, které jedou, původně byly 326, ale nezajížděly do Jesenice, ale jeli vlastně Jesenice, Vestec, Biocev,
a nezajížděl do Jesenice, tak tato linka je nově přečíslovaná a má nové číslo, protože jede až na Konečnou do Dolní Břežan. Ale jinak ty linky, které jezdily vlastně Jesenice, Vestec, Opatov, tak ty ve stejném rozsahu jezdí nadále. To mi úplně sedí, protože si pamatuju, že ano, to jezdilo po 10 minutách a teď už to úplně není teda po 10 minutách. Čili možná v tom případě napište mi spoj, který se vám zdá, že vypadl, a my to budeme s Ropidem řešit, nebo s IDSK. Jo, tak jo. Tak jo, děkuju. Poprosím o další dotaz, jestli je z řad veřejnosti. Není žádný další dotaz, takže můžeme přejít k dalšímu bodu programu. A tím je bezúplatný převod pozemků 807/1, 807/2, 807/5 v katastrálním území Jesenice u Prahy, což jsou pozemky pod silnicí, která nese název Dolní Mírčanům. Je to vlastně ta původně 2/105, která vedla na Jílové nebo Dolní Jirčany, Psáry, Jílové, čili toto už jsme řešili mnohokrát, kde byla ta prodleva. My jsme nejdříve schválili usnesení, jsme vlastně převzali ten asfalt, následně teda ale došlo k převodu pozemku na Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových, takže jsme museli opět znova řešit nejenom s krajským úřadem, ale nově s Úřadem pro zastupování státu ve věcech majetkových. A nyní zde máme již návrh smlouvy na bezúplatný převod těchto pozemků pod tím asfaltem této silnice. Otvírám rozpravu. Někdo zastupil, má tu nějaký dotaz? Nemá. Tak tady vidíme na plátně návrh usnesení, kde se schvaluje uzavření smlouvy o bezúplatném převodu. Já jenom poprosím to schválit, slovo pryč, schvaluje teda uzavření smlouvy o bezúplatném převodu pozemku, blablabla, a pověřuje starostu podpisem předmětné smlouvy. Má někdo nějaký jiný návrh? Není tomu tak, pojďme hlasovat o tomto návrhu usnesení. Kdo je pro? Všichni, 14. Čili 14 zastupitelů pro, tím pádem se neptáme, nikdo je proti a kdo se zdržel, protože byl tedy tento bod schválen. Pojďme k druhému bodu, nebo k dalšímu bodu, který jsme zařadili, a to je vlastně kupní smlouva o převodu nemovitosti a zároveň i zřízení služebnosti užívacího práva na objekty Hřbitov Osnice. Zde tedy, jak jsem už avizoval v úvodu, se jedná o kupní smlouvu za 1 korunu od Arcibusu kupství pražského s tím, že si tam ale zřizují služebnost užívacího práva na církevní obřady. To znamená, my nemáme možnost jako vlastníci je z toho vyšachovat a neumožnit jim na hřbitově uspořádat církevní obřad. Což je zcela logické, že na hřbitově něco takového může proběhnout, takže s tím souhlasíme. A návrh usnesení potom je, že zastupitelstvo města Jesenice schvaluje uzavření kupní smlouvy o převodu nemovitosti o zřízení služebnosti užívacího práva na nákup pozemku 133/1 v KU Osnice o výměře 1194 m² a závazku kupujícího k bezplatnému užívání hřbitova prodávajícím pro církevní obřady s právnickou osobou Arcibiskupství pražské. Pověřuje starostu podpisem smlouvy a ukládáme odboru správy majetku zajistit administrativní úkony k realizaci tohoto usnesení. Otvírám rozpravu k tomuto bodu. Není k tomu žádný dotaz, tak se rovnou zeptám, jestli má někdo nějaký jiný návrh, než jsem právě přečetl. Není tomu tak, tak pojďme hlasovat o tomto návrhu usnesení. Kdo je pro? 13. Kdo je proti? Nikdo. Kdo se zdržel? 1. Čili i tento návrh byl přijat.
Dalším bodem dnešního zasedání je diskuze, takže otvírám tímto diskuzi. Renato. Nějakým způsobem vyzval, jestli jako budou v příštích volbách kandidovat pro opozici, tak chci, aby se tady předešlo nějakým spekulacím. Já v těchto těch volbách letos kandidovat vůbec nebudu, takže mě nehledejte na žádný kandidáce, ani na opozice, ani na nějaký tý, co vznikla jen tak vlastně spontánně z aktivity občanů. Pavel už dlouhodobě ví, proč je to hlavní důvod. Hlavní důvod je, že moje téma bylo snížení hlukové zátěže v Jesenici. A během těch 4 let jsme absolvovali nemožné množství jednání, já jsem spisovala neskutečné množství dopisů. A já se cítím po téhleté době hrozně unavená vlastně z toho, jak se k Jesenici chová ŘSD, jak se k Jesenici chová KHSK, jak se k Jesenici chová ministerstvo dopravy jako celek. Já tam dokonce vidím i posun k horšímu, protože na začátku, mezi tím, co jsme, když jsme začínali úplně, tak ministerstvo dopravy dokonce uznávalo, že to je problém a že jako se to nějakým způsobem bude muset řešit. Dneska jsme v pozici, kdy vlastně ministerstvo dopravy chce kontrolovat certifikovanou firmu, nějakou firmou, která má pochybnou nějakou autorizaci z 90. let, která znamená to, že vůbec na ní nechodí o kontroly. To znamená, oni si tam můžou z těch vzorků vyhodit cokoliv a vlastně vydávat to jako dvorní ŘSD měření. Já tuhletu situaci vidím dost jako bezvýchodnou a já už se těch jednání prostě nemůžu zúčastnit, protože z toho, co jsme zažili a jakým způsobem se ty úřady k nám chovají, já si myslím, že pokud teda někdo bude chtít se toho ujmout, že musí úplně začít z jiného strany a být trošku asertivnější k ŘSD, protože tahle submisivní politika Jesenice nikam nevede. Za 12 let jsme se neposlali vůbec nikam a v září opět jdeme měřit, tentokrát dokonce 2 firmama. Takže já jsem z toho teda nějakým způsobem jakoby šokovaná, kam se vůbec ten směr posunul. Řeknu jenom takový perličky, že když jsem KHSku třeba požádala, protože ministerstvo dopravy nás neustále nahánělo, že jako jakmile to, že snížej rychlost, jakmile to nařídí KHSK. Když jsem zavolala paní, ať teda nařídí snížení rychlosti, tak mi paní řekla, no já nevím, jako snížit rychlost, jako já do zahraničí nejezdím, tak já nevím, že tam snižují rychlost. A takovýhle typy odpovědí mě teda úplně vždycky berou dech. Další věc, který, jak se k nám choval náměstek dopravy nám sdělil, že když se nám nelíbí ochrana životního prostředí v České republice, tak máme emigrovat. To jsou věci úplně šokující a já už nemám prostě sílu takovýmhle lidem čelit. Takže tohle je naprosto klíčový důvod, proč já už letos nekandiduju a tohle téma opravdu fakt řešit nechci. Takže to je za mě jedna věc a jinak teda jako doufám, že kolegové pochopili, proč jsem v prosinci neschválila ten jako ambiciozní investiční plán, protože jsem nějak věděla dopředu a s touhletou krizí se dalo jako počítat. Pokud nějakým způsobem nevěříte člověku, který nějakým způsobem tyhle ty věci studoval a věděl dopředu ty signály, že tohle přijde, tak je potom zbytečný nějaký takovýhle rady dávat. Takže to je za mě, že já už se ani nechci účastnit svýma radama konverzací, které jsou mnohdy nekompetentní, že lidi, kteří prostě nestudovali takovýhle obor, jsou už sice experti, ale v jiných oborech, mě začnou říkat, že žádná krize nebude. Ona přišla, ale ty signály se daly číst už dávno. A takže já si myslím, že by teďko kolegové určitě měli teda se řídit teda svýma radama, když teda neslyšej na to, co já jim říkám. A trošku mě to teda tohleto taky mrzí. Tak jenom abych se zmínila, co mě vlastně na mých kolegách teda dost jako zamrzelo. Děkuju. Děkuji.
Další nějaký příspěvek do diskuze, prosím. Z řad zastupitelů. Já bych jenom reagoval rád na Renatu. Děkuju za její vyjádření, nicméně jsou to vlastně dvě roviny. Jedna věc je ta, že jako našeho člena koalice jsem si ji vždycky vážil, děkuju jí za vlastně její práci, ale co se týká těch věcí toho, že přijde krize. 4 roky tady jsme a de facto s proměnutím krizi jsme zažili covidkovou, krizi zažíváme teď nějakou energetickou, ale zatím se to do ničeho neprojevilo. Já zatím jsem si nevšiml, že by měla Jesenice nižší příjmy, nevšiml jsem si, že by třeba lidi míň jezdili na dovolenou. Je to jenom prostě, že nesměli a teď můžou je to vidět. Ta opravdová krize asi přijde. Nejsem odborník, nemám křišťálovou kouli, ale je pravda, že za ty 4 roky, co tady jsme, tak Jesenice hospodaří velmi, velmi efektivně, řekl bych i úsporně, a na to bych asi jako řekl jenom tohle, to je to, co mě stačí. A druhá část je ty státní správy. Na to já mám samozřejmě taky svůj názor, ale zmínila si, že Jesenice je v submisivní pozici. Jesenice ze své pozice, vedení Jesenice dělá, co může. Já jsem přesvědčený, že tam jako moc věcí jiných nad rámec nějakých možností, který nám umožňuje zákon a vůbec fungování obcí, tak asi moc není. A vzhledem k tomu, že jsou tady nějaký státní, řekněme tomu podniky nebo struktury, které, když si vymyslí, že někde něco bude, tak to tam bude, což vidíme v případě D3 nebo plánované odpočívky v Osnici, kterou samozřejmě taky nechceme, tak tam je jasný, že jsme v pozici, kdy se budeme bránit všemi možnými prostředky a to děláme. Ale máme pouze omezené možnosti, ale submisivní určitě nejsme. Tak, děkuji. Já bych tamhle byl přihlášený. Ráda, ještě na nezapomeneme. Jedna věc je, co se týká, že vlastně my pořád akceptujeme tu pozici, že ŘSD bude kontrolovat vlastní stavbu vlastníma firmama. Já už si myslím a volám potom, že pod tohleto už bychom jasně neměli akceptovat. Naopak bychom měli dát podnět na NKÚ, co se to vlastně u nás děje. Že člověk, který staví silnice, si to sám odkontroluje za své vlastní peníze. Jo, to já mám na mysli. Jo, nesmířit se s věcma, které jsou naprosto kardinální a tohle by vůbec nemělo u nás být. A my se pořád s tím směřujeme a submisivně říkáme, no jasně, budeme měřit a bude dokonce měřit ta autorizovaná firma a my to budeme akceptovat. Ne, jako já s tímhletím teda mám problém, no. To jsem jenom chtěla říct a to je všechno. Tak já to zkusím uvíst asi úplně na pravou míru. My se s tím určitě nesměřujeme, také proto došlo k dohodě, že budou obě dvě tyto laboratoře měřit současně. Nyní se pouze čeká na vhodné povětrnostní podmínky, jsou domluvena 3 kritická místa měření. A to jedno z nich je to, kde to na podzim vlastně námi najaté firmě nevyšlo. Dále je to v té lokalitě na Okoze nebo v ulici Průmyslová. Pak je druhé měřící místo stanovené v lokalitě v Koutech. Tam se nám taky podařilo s majiteli domluvit, že se měřit se bude úterý, středa, čtvrtek, 3 dny nepřetržitě v kuse, aby se eliminovaly náhodou nějaké výkyvy. V pondělí a v pátek a o víkendech se měřit nemůže. Samozřejmě ta námi vlastně najatá společnost, nikoli ŘSD, tak určuje právě ty dny měření, kdy by měly být ty vyhovující klimatické podmínky, které budou nahrávat spíš na to, že to šíření hluku v danou chvíli bude vyšší než za jiných klimatických podmínek. Takže já v tomto, že tam budou měřit obě dvě společnosti, jak ta, která vlastně původně měřila vždy pro ŘSD, tak ta, která na podzim a v minulosti také měřila pro nás, tak a jde to vlastně na náklady ŘSD, tak mně to připadá v tuto chvíli jako pokrok kupředu a jsem zvědavý, co vlastně z toho měření vzejde. Takže budou to měřit obě dvě společnosti najednou. Tento týden už se mělo měřit, ale ty klimatické podmínky nebyly takové, aby to umožňovaly. Takže v příštím týdnu předpokládáme, že úterý, středa, čtvrtek se měřit bude. Pokud bude naměřeno, tak je příslib pana ministra, že
vlastně stát má i povinnost i hned vlastně podniknout takové kroky, aby protihluková opatření byla instalována a do té doby, aby zabezpečili jinými prostředky, čili například snížením rychlosti na okruhu, dodržování těch hlukových limitů. Takže já v tomto jsem poměrně optimista. Ano, určitě. Říct jednu věc, že naučili jsme se už hodně za tu dobu a pokud chce někdo pokračovat, tak pro boha ne valy a ne zeleň. Valy odrážejí do daleké dálky, to je prosím odpad ze silnice a že se to stále využívá jako, že tvrdí, že to je protihluková opatření, to se v zahraničí už dneska vůbec nedělá. Musí být protihluková stěna nejlepší se zaoblením dovnitř a zeleň tady neodhluční ani celý les v Horních Jemčanech. Takže pro boha tyhle ty nápady, to když jsem teda slyšela, tak radši na to upozorňuji, že tohle ne, jo, tak aby zbytečně se tady nestrácel čas něčím, co vůbec nefunguje. Děkuju. Tak, pan Zima se hlásil, jestli někdo ještě z zastupitelů tedy nemá přednostně samozřejmě možnost. Tak, pane Zimo. Když není takový zájem. Já jsem chtěl požádat, jestli by v Jesenici bylo možné si pořídit popelnici menší než 120 litrů, protože to je úplně zbytečně obrovský, zvlášť k rodinnému domu. Tak je možnost vlastně nechat vyvážet si ten odpad jednou za 14 dní, čili tím pádem se vám to redukuje na 60 litrů. To je velký. A furt, jestli je to velké, tak potom je tady možnost pořídit si pytle a ty nechávat si vlastně svážet podle potřeby. To znamená, jakmile naplníte pytel, dát ho vlastně ve svozový den před dům a bude vám svezen. Takže ta možnost tu je, ale nedobře si představit tady mít nádoby třeba 30 litrové nebo něco podobného. I když i to, díky za podnět, probereme to. My v tuto chvíli přiznám se, že zpracováváme vlastně celkovou analýzu a návrh úplně vlastně nového konceptu svozového a odpadového hospodářství. A ta analýza již je hotová, nicméně domnívám se, že je spíše na novém vedení obce, aby k tomu potom přistoupili, ne aby my tuto chvíli jsme zavazovali obec k něčemu, ale ať si to vyhodnotí a podle toho se potom rozhodne nové vedení. Takže v tuto chvíli jsou nějaké analýzy zpracované, pracujeme se systémem door-to-door, utříděných odpadů a tím pádem vlastně snížení a vážení domovního odpadu, tuhého komunálního odpadu a tak dále. Takže myslím si, že ten systém by mohl fungovat velmi dobře a progresivně a tím pádem by jste vlastně nemuseli tu popelnici ani vystrkovat každý týden nebo jednou za 14 a třeba jednou za měsíc, až prostě opravdu bude z nějaké části naplněná, nebo klidně každý týden, ale vážil by se ten objem, který se vysypává, takže to asi by bylo to nejefektivnější. Tak, že každá popelnice by měla svůj čip a to a tak dále. Ale to je na novém vedení, to tady teď nebudu předjímat. Tak jestli je nějaký ještě další dotaz? Jak už jsem zmiňoval, je to na nové vedení, protože se nám blíží volby. Za 14 dní vlastně nás čekají komunální volby. Tímto, vážené dámy a vážení pánové, já bych vám rád poděkoval za práci pro město a vůbec za vaši účast na zasedání zastupitelstev, aktivní účast, nejenom na zasedání zastupitelstev, ale především i radním, kde zasedání rad probíhalo téměř každý týden, někdy i ad hoc svolání podle potřeby. Takže díky vám. Díky vám vlastně za podporu vznikla i nová škola, poměrně velmi náročná investice a všichni jsme rádi, že ji v tuto chvíli máme. Dochází nám do měřické školy v tuto chvíli 400 dětí. I díky naší práci můžeme naše město konečně má obchvat Jesenice. Vznikly vlastně dvě etapy během covidových let a už je vidět, jak v centru města nám to výrazně pomohlo a ulehčilo. Samozřejmě, pokud dojde k nějaké dopravní nehodě jako dnes, tak pak i v centru nám stojí auta, ale za běžného provozu nám to výrazně odlehčilo. Nicméně
Třetí etapa obchvatu je v projektové přípravě, což je opět velký úspěch a jsem rád, že Středočeský kraj si uvědomuje tu nutnost vlastně řešení dopravy v našem městě. I díky nám a právě zastupitelstvu proběhla revitalizace parku Pančák, zároveň byla zdvojnásobena kapacita čistiny odpadních vod v Osnici, čili z původních 1500 EO na 3000 EO. Byla zároveň zrekonstruovaná výrazně posílená automatická tlaková stanice v Jesenici, čímž se již nemusíme obávat nedostatku vody nebo nízkého tlaku v podrubí v době tedy extrémních odběrů. A samozřejmě byla zrovna i řada dalších drobnějších projektů. Zároveň jsme alokovali potřebné prostředky i na přípravu vlastně dalších akcí, které na realizaci čekají a jsou ve vysokém stupni připravenosti. V tuto chvíli soutěžíme zhotovitele na stavbu mateřské školy v Horních Jirčanech. Opět je to právě díky naší práci tady v zastupitelstvu a zároveň i domů s pečovatelskou službou v Horních Jirčanech. Tady ano, chtělo to odvahu ten původní projekt přepracovat, respektive zrušit a vypracovat zcela nový, protože jinak bychom tam měli školku pro děti, které ji nepotřebují v Horních Jirčanech a neměli bychom tam dům s pečovatelskou službou, že by už se tam nevešel na ten pozemek. Dále máme ve vysokém stupni připravený k realizaci sportovní areál se stavebním povolením. Máme zároveň připravený se stavebním povolením i revitalizaci sídliště v Lázních. Zde čekáme ještě na doběhnutí vodoprávního řízení pro revitalizaci a výměnu kanalizačních potrubí. Máme ve vysokém stupni připravenosti zelenou páteř a zároveň stavební povolení i na rozšíření čistiny odpadních vod v Jesenici. No a to, co ještě potřebuje dotáhnout a potřebuje řadu hodin práce, ale té se jistě ani nové vedení Jesenice nebude bát, je práce na třetí etapě obchvatu Jesenice, čili přeložky staré Benešovské mimo centrum města, čili okolo zástavby Jesenice. Zároveň je připravený také projekt plaveckého biotopu, nebo koupacího jezírka s čistou přírodně čistící vodou. A volnočasový park nejen pro skate, opět tam je ještě potřeba přibližně několik měsíců práce. Na sportovní hale nám zbývá přibližně ještě rok práce na to, aby mohla být případně zvažována její realizace. No a co nejdříve předpokládám, že i nové zastupitelstvo bude chtít snížit energetickou náročnost budovy základní školy Jesenice, kde teď vlastně, jak nám narostly ceny energií, by ta návratnost té investice byla daleko, daleko rychlejší. Já vám děkuji za tu spolupráci, díky které se nám podařilo hospodařit velmi zodpovědně, a to i v té době, která byla velmi, velmi náročná, na čem se shoduju tady s Renatou. Že vlastně ta doba covidová nebyla procházka růžovou zahradou, ani ta doba, ve které teď se nacházíme, není žádným obdobím konjunktury. Nebudeme si lhát do vlastní kapsy, prostě nejsme v konjunktuře. Nicméně i za těchto okolností se nám podařilo de facto splatit všechny dluhy, to znamená město v tuto chvíli je zcela finančně zdravé, nemá ani korunu dluhu a máme v tuto chvíli na účtech přibližně 100 milionů korun připravených na budoucí investice, které jsem tady některé z nich zmiňoval. Navíc se nám podařilo v úplně 4 letech vykoupit přibližně 80 tisíc metrů čtverečních pozemků a některé z nich jsou určeny právě pro budoucí výstavbu, například mateřské školy v lokalitě v Roháči a zároveň domu seniorů, který, a zase my musíme být připraveni dopředu, že to v dohledné době bude Jesenice potřebovat. Jesenice bude potřebovat dům seniorů umožňující ústavní péči a na to my budeme připraveni minimálně tím, že budeme mít připravený pozemek s přímou návazností
na třetí etapu obchvatu, čili bez nějakého zatížení tady místních komunikací. Je to právě s odpovědnou prací nás všech, kteří jsme poctivě docházeli na zastupitelstvo a se vší zodpovědností se zde přijímali příslušná rozhodnutí. Já bych vám tímto chtěl za toto volební období poděkovat a popřát vám, ať už kandidujete či nekandidujete, hodně štěstí v dalším období, ať už je to nejenom tom volebním, ale myslím ty další životní dráze, která nás čeká, a teď už je to samozřejmě nejenom na rozhodnutí nás, protože jak vidím, tak většina z nás kandiduje, kromě vlastně Renaty, která tu sedí, tak je to už na rozhodnutí potom voličů. A Radek Janeba, to je až neuvěřitelné, já jsem to vlastně nedokážu stále pochopit, protože po těch letech, co Radek Janeba sedí v zastupitelstvu, tuším, že je to od roku 2006, nebo ještě předtím? Čili 16, že od roku 2002. Ne, 6 teda, mám pravdu, věci 6, jo, 16. Po 16 letech, který Radek Janeba nekandiduje, a přesto tedy těm, co kandidují, přeji hodně štěstí a úspěchu v nadcházejících volbách, těm, co nekandidují, budu rád, když případně nově zvolenému zastupitelstvu zůstanete věrní, budete případně nově zvolené zastupitele obohacovat svými zkušenostmi, názory a případně zastupitelstev i ti, kteří zvolení nebudeme, tak se budeme případně zúčastňovat jako aktivní občané. Takže díky moc, no a pro dnešek a pro toto volební období je to vše. Já svolám zastupitelstvo takzvaně ustavující, tak jak zákon říká, to znamená, tuším, že je to do 30 dnů po vyhlášení ve sbírce výsledku voleb. Nevím, ale každopádně podle zákona zkrátka svolám zasedání zastupitelstva ustavující. Předpokládám, že tomu tak bude někdy v průběhu října. Tak, hezký zbytek večera a třeba se uvidíme v tom říjnu. A ještě se hlásí tady Jana Vidímová. Já bych chtěla poděkovat panu starostovi, že to s námi vlastně vydržel, protože jsme byli místy jako pytel blech, a především bych chtěla poděkovat za to, že měl taky odvahu vlastně jít do toho domu s pečovatelskými byty, protože pochopil, že vlastně tady pro ty seniory nic není a je nutno je nějakým způsobem zajistit do budoucna. Takže za to moc děkuju. A doufám, že to nebylo až tak náročný s věčným kverulantem, jako jsem byla já. Tak a děkuju všem a přeju všem prostě krásný podzim.